Kde to smrdí? Kde to je? No co pak? No co pak, Bobane? No co? Ty gatě plné zas. No co? Ty jsi dneska košená dneska, co? Nožku, chytí se nožku. Počkej, jdeš nožku, tak. Fuj, ty smrdíš. No, ukaž to. Ježišmane, no vidíš to. Fuj, a čo tak, ale se tak strašně smíjí. Yeah, you're laughing at us, what you did. Ježiš, ale kde je až zamazaná, pane Bože. Už konec.